Spiritualita a konec života. Tak nazval doktor František Koukolík další díl svého seriálu. O spiritualitě a sycení lidských spirituálních potřeb se často mluví v souvislosti s umíráním a smrtí. Během 43 let lékařské činnosti ve dvou oborech jsem viděl umírat a zemřít mnoho lidí. S lidmi, které smrt čeká, si povídám často. Větší část mé práce je totiž diagnostika z tkání živých lidí. Na patologovi je, aby zjistil, zda v tkáňovém vzorku odebraném, jak se pacientům říká na histologii, je nebo není zhoubný nádor. Jestliže tam je, pak o jaký nádor se jedná, jaké má vlastnosti, protože podle toho se směřuje léčba. Taky někdy zjistíme, že se jedná o chorobu, která může být horší než léčitelný zhoubný nádor. Jen na našem oddělení vyšetřujeme těchto lidí víc než 10 000 za rok. Takže se s různými typy zhoubných nádorů plic, prostaty, střev, žaludku, prsu, lymfatických uzlin a slinivky břišní setkáváme ve velkém počtu dnes a denně. Pacienti si o nich přijdou poměrně často popovídat. Osobní zkušenost mi říká, že velký podíl lidí umře, aniž si stačí uvědomit, že umírají. Viděl jsem to u obětí dopravních nehod, těžkých úrazů z jiných příčin nebo velmi těžkých náhlých a nečekaných onemocnění. Jiní lidé si své cesty ke konci vědomí jsou, požádají, aby je lékaři zbavili bolesti a strachu a odejdou. Spirituální potřeby se častěji objevují u lidí, kteří umírají dlouho. To je část nemocných, trpících zhoubnými nádory. Snaží se ve svém utrpení najít smysl. Výsledky výzkumů, které se zabývají vztahem spirituality k umírání a smrti, jsou zajímavé. Myslím ale, že je nejde dost dobře přenášet z jednoho kulturního okruhu do jiného. Věřící hinduisté umírají poněkud jinak než taoisté, konfuciáni nebo zenoví buddhisté a ti opět jinak než věřící američtí či pravoslavní křesťané. Věřící američtí křesťané umírají odlišně než věřící nebo nevěřící příslušníci české populace. Kromě toho jsou různí lidé v těchto stereotypizovaných skupinách vzájemně odlišní, takže i v rámci jedné skupiny různí lidé umírají různě. Zažil jsem starou dámu, umírněně česky věřící, které její dcera na poslední cestu nabídla kněze. Stará dáma ho odmítla. Nehřešila jsem, řekla pevně. Podle toho, co jsem o jejím životě věděl, měla pravdu. Zažil jsem vysoce postaveného katolického kněze, který umíral na zhoubný novotvar a vypadal mimořádně smířeně. Obdivoval jsem sílu jeho víry. Ale jen do okamžiku v něm jsem zjistil, že hluboce věří následujícímu omylu. Myslel si, Bůh mě zkouší a proto mi nachystal tento kříž, ze kterého mne zázračně sejme. Když pochopil, že jeho Bůh svá pravidla nemění a zázrak se v jeho případě konat nebude, zhroutila se mu víra a zhroutil se sám. Naštěstí byly účinné léky, které mu pomohly odejít v míru. Velmi zajímavé je, že vysoce religiozní na smrt nemocní američtí křesťané, kteří by se měli těšit, jak brzo je přijme jejich Bůh, vyžadují nejútočnější možnou léčbu, která setkání s Bohem pokud možno oddaluje. Pět pravidel spirituální péče o umírající, která by měl každý dodržovat, zní: musíš dobře rozumět spirituálním zdrojům a potřebám nemocného, o kterého se staráš. Musíš vědět, čemu nemocný v této oblasti dává přednost. Musíš respektovat jeho přání, i kdyby byla v rozporu s tvou vlastní spiritualitou. Nemáš právo v této oblasti pacienta k čemukoliv nutit, například ho obracet na svou víru, a měl bys dobře rozumět vlastní spiritualitě. A nakonec, to nejdůležitější, spiritualita nesmí být v rozporu s profesionalitou.